Jak se vede lidi, vítejte u dalšího let's playa ke hře WB2K16. Je to tady, ten náš dlouho očekávaný moment. Jdeme na My Career Mod. New. Doufám, že tam pak bude nějaký i nastavení. Já bych si pak tam nastavil, že nechci vchod a nechci žádnou hudbu. Create Superstar. Port from Creative Sleuth. Ano, tady jsem já. Celý krása. Takže, do you want... On my career... sakra, teď nevím jako, co to je. Do you want to turn my way? Asi jo, dám to. Jo. A uvidíme, co to pak bude. Jdeme na to, my career mod, už se na to těším. Tak jsem zvědav, co to bude. Jenom jsem včera jen takhle tomu se podíval na pár videí na YouTubeku a no, můžete zápasit v NXT pořád, i když zápasíte třeba v Superstars. Tak jsem tady, co mám udělat? Jo, dal jsem si trošku delší vlasy, jenom trošičku. Protože někdy, když mám štěstí, tak mám nějak podobně delší vlasy, no. Finn Balor a Hideo Itami, super. Log item info, to mám zřejmě už otevřený, což je super. Ale asi dvě věci jsem si v tom 2K Showcase neotevřel. Takže se na to podívám až potom, až někdy prostě mimo. Tak co? Home, paráda, kalendář, super. Takže tu máme NXT. This is your home, tohle je váš dům. Odtud budete moct vidět your card, brown rating, jo, váš rating. Jak blízko jste k těm titulům. Vylepšení, blablabla a další takové věcičky. Tak co tu máme? Ranking. Podíváme se na ranking. Takže Finn Balor je šampion. This is ranking screen from here. Jo, target. Which superstar you want to go for? Jo, takže si tady můžu i vybrat, proti komu chci jít. OK, tak to jo. Want popular by winning match and making a decision on ring. For now, choose press. Join. By joining ranking, blah blah blah, you will lose your place in another ranking. You will start ring. Blah blah blah, ano, jasně. OK. You will already join, jasně, tak. Co teď tu máme? This is your first match. Tohle je váš první zápas. Once in the next team, you will be able to blah blah blah, it's time. Jasně, a pak budeme moct vidět kompletní kart pro NXT The Authority, Rivalries, Charakter, Abilities, jasně. Tady se nám to pak možná bude dělat samo, nebo... Už co je? Moveset? Jo, chci si ho hned upravit. Normální edit. Pokud tam nebude to, co jsem si dal v tom normálním módu, tak jako si to trošku změním, protože abych tam měl něco podobného jako na začátku 2K15 v tom My Career módu, to jako fakt ne. Skills, special moves, signature, cože? To je submission? To si děláte srandu, že mi dali submission. Ne, ani náhodou, submission nechci, protože s ním ještě nevím rady. Takže, co pak tam mám, ty bláho, v tom, jo, už vím, co tam mám. Podle toho, co tam bude, tak,
Ty bláho, tady toho je. Škoda, že si nemůžu vzít tu trojku. Bych byl fakt rád. Ale já si tam normálně tu klasiku jako v 15, takže no, já to ještě takhle udělám. Tak. Je tam někde jo standing? Aby to bylo trošku rychlejší. Tady to byly ne. Pak to máme. No. Spíš bych potřeboval něco na hrudník. Corner, corner, Irish running. Stunning, mind. Nebo že bych dělal ten full Nelson, ale normální. Jo, body, tady, jo, super. Takže... No, můžu normálně, když stojím? Asi jo. A nebo že bych si dal... No. Jak to tady bylo? Tohle si možná dám, možná, uvidíme. Ne, to je moc krutý na mě. Jo, dám si tu čtyřku, ať je větší sranda. Takže, standing front, no. Suplex nechci. Tak. A bude to, a pak si zbytek změním. The change may be lost. Are you sure? No. Tak. Hlavní je mít tyhle ty speciální chvaty. Se podívám, kolik se nám to zabralo? 7 minut, tak už se do toho pustíme, už nebudeme nic jiného řešit, protože teď jsme tady hlavně o to, abychom se mrkli na ten My Career Mod prostě. Takže jsme viděli všechno možný. Pak si můžeme vylepšit tuto, manažera, skills, ale to až potom. Popularita 100. Hall of Famer, nechci, děkuji. Retire, ani náhodou. Protože nechci, aby se mi stalo, že v hlavním rosteru vyhraju nebude titul, ten hlavní, a pak jako mě pošlou do důchodu. To jako fakt nechci. Tak, jdem do toho. This is a match card for the current show you are... Jo, zatím jsem v tom performance centru, takže ještě nejsem jakoby v NXT. Takže až potom tady bude celý kát z těch zápasů pro NXT. Start training. Aha, mám otevřeno jenom 46%. Trofej jenom 6 z 55, ty krásko. No tak to jsem zvědav jako, co ještě musím otevřít. Až dohraju ten let's play, tak se pak podívám. Jo, no jsem se trošku vyrýsoval, ne? Máš pěknou bratku! Tak schválně, co budu muset udělat? Čenčio, přetahovaná klasika, jasně. Aha.
Tak, schválně. Jop. Bacha. Jo, dobrý. Ale. To je šmejt. Jo, performance on a value sran slot. Jaj, dobrý time, já nebudu nebyl. Stejně nechápu, k čemu to je. Jasně, krýt, jo. Wow, tohle, že mám v arzenálu, tak to jo, to pak jo. Pěkně. Můžu ho počítat? Nemůžu, že jo. Wow. Já teď měl, aby se rozeběhnul. Adolpin. No, víť já ho dal. Já dávám ten kroužek. Ovo. Ono to nechce dát pinfall. Tak jo. Tak asi počkám, až budu mít finisher a bude to. Ano, taky protahování krku jako u Stone Cold, ano, to víš, že jo. Tady ho nemůžu zvednout, že jo? Jo, je mi to jasný. Se zvedni, něco pro tebe mám. Klasika, můj oblíbený Spine Buster. Tak jsem zvědav, jestli mi to vykryje. Mě by zajímalo, co mám teď jako dělat, když jsem mu už udělal finisher a takhle. Jasně, submission. Wow. Já jsem teď nic neudělal. Nemůžu se ani hýbat teď. Co se to děje? Já totiž mám zvuk na míň, takže nevím teď co jako... O co jde? OK. Tak lidi, mi se dal, že se mi to seklo, ale pak jsem dal option
a jakoby víc toho zápasu a skončilo to tak, jak jsem se včera díval na YouTubeku, takže asi jsme tím prošli, no. Ale předtím jsem vůbec nemohl ničím hýbat. Vůbec. You gain 50 SP. Paráda! Můžeme trénovat. 50 SPček. Tak, jdeme trénovat. Jsem s tím, Go back at home. Ano. Tak, uběhl nám první týden. Super. Jo, ještě. Já mám ovladač, protože jsem si pustil zvuk, protože jsem si myslel, že tam něco povídá. Tak. Skvělý. Tak, teď chci trénovat. Charakter. Abilities. Ne, to asi ještě ne, že jo. Jo, no a abilities jsou za VCčka. Tady to máme. Blablabla, jasně, upgrade. My to víme, všechno víme. N a 3, 4, N a 3, 4. Aby si to na 60. Taky na 60. Taky na 60. Kolik máme tady? Taky na 60. Všechno si mám na 60. Ať jsem úplně na max. Tak 60, 60, 60. Tak ty dáme 65, stamina, recover. To už hotovo? Tak jo. Sakra, ten PlayStation nějak fakt hodně hučí. Měl bych ho fakt nějak pročistit, ale nevím jak. Jediný řešení je vzít vysavač, no ale... To myslím, že tomu moc nepomůže. Tak, trénink máme, nějaký VCčka nemáme. Zbylo nám pár SPček. Normal match, tonight. Jo, takže zase trénink. Mám takový dojem. Go match. I am the game. Trophy info, vyhraj 50 zápasů v Universe modu. OK. Zkusím to, no. Další edit adjustment. Max animal person. Tyler Breeze půjde proti mě, jo. OK. I want to see what you could do in a real match. I'm pairing you up. Doufám, že neskrámeme celý ten trénink a příště už budeme v NXT. Jakoby. Tak, co budu muset udělat? Těžké veget, že jo? Tutorial viděl jste the match, display, top left, jo. Levo nahoře. It will tell you how entertaining. Jo. Vám to řekne, jestli ten zápas je jakoby zábavný. A pokud tam uděláme něco zajímavého, tak nám tam přibude nějaká hvězdička a musíme se pokusit o to, aby ten zápas měl 5 hvězdiček, OK. Hergot, ten je nějaký rychlej. Cože? Hej kámo, tak jako... Dej si bacha. Just something in the ring that move your match rating up or down. Cože i dolů? Takže nesmím dělat ty samé věci, OK. Paráda? Mám půl hvězdičky. Suplex. S otočkou, dělej. Ne, já dělám prostě suplex Natálie, že jo. Dělej s otočkou. Škoda. Mohlo to být zajímavější. Paráda, mám jednu hvězdičku. A sakra.
Time Master Rules, hochu. Dělej. Super. Jsem asi neměl co. Já se snažím, jo? Já se snažím. Budu tam toho muset asi udělat hodně, abych měl 5 hvězdiček, co? A zatím tak. Tak pojď se mnou. Když to chtějí, tak jim to dáme. Parádo. Super. Mám skoro 3 hvězdy. Teď zkusím, no, zkusím tohleto. No, to asi nepůjde. Jo, půjde. Super. Dělej, ber mu nohy. Skvělý. S otočkou. Tak nic. Škoda. Nesmím tam prostě používat neustále ty samé chvaty, jinak to půjde do háje. Cože? Hezky jsem si ho tam postavil. Nemám sílu, musím chvilku počkat. Další. Jo, mám 3. Jak je vidět, tak tady asi nefunguje pinfall. Tak jsem zvědav. Ještě brzy, ještě brzy. O, že by, jo, jo. Krása. Oh, po dlouhé době se to konečně vykryl. Teď jenom zkusím, jestli to můžu vykrejt. Sakra. Ještě přemýšlím, co bych mohl udělat. Ale už mě pomalu nic nenapadá.
Já to asi už pomalu zapíchnu ten zápas. Asi jo. Wow. Ty bláho, nám to utíká nějak rychle. Pěkně. Sem podívám, special moves. Behind, jasně. No je to. 4 hvězdy jako. Matě rád. Amazing, huh? This is the match results, jo, to jsou výsledky. Řeknu vám, jaký byl váš rating, along with skills point, jasně. Continue. Že bychom si dali ještě jeden zápas a trošku to protáhneme, no, když už. Když už jsme u toho. Tisíc SPček jako, wow. Dobře, dobře. Koupek home. Jasně, dále, kde máme na další týden? Jo, a to samo. Tag team match, hm? Characters, než půjdeme tam, tak si vylepšíme. Abilities, nope, počkat, abilities. Můžu si koupit abilities. A combo, ruthless. A ne, teď potřebuju ty atributy. Tak to bude asi všechno. Would you like continue to see if yes, SPG will be spent. Ano, chci. Třebu sílu. Tak. A jdem na to. Tak jsem zvědav. Tag team match. Ještě si dáme ten zápas a pak to pro dnešek uzavřeme a zítra budeme pokračovat dál. No, trošku se nám to protáhne, ale to nám nevadí, že jo. Decided that your first official NXT match is going to be Finn Balor and Hideo Itami versus Baron Corbin and you. To get you prepared for that match, we're putting you up against the Vaude Villains. Show me you deserve to be in that match. Takže mým prvním zápasem v NXT, až tam budu, tak bude tag team, já a Corbin versus Finn Balor a Hideo. Tak jo, jdeme na to. Takže zase musím aspoň dát 4 hvězdy, co?
O, pěkně. Tenhle ten chvat se mi líbí nejvíc. Ti pomůžu zvednout. No, a následně tě hodím zpátky. Porádo? Dalo nám to dost? No kámo, ty bláho, pojď, jelej. Suplex, kámo. Tak, mám dvě hvězdičky, je to super. To má furt to samý. Co, máš strach? Vysměl. Jo, no to bude trošku problém, jako když tam furt dělám ty samý chvaty. Ty stejný myslím. Dělal jsem suplex už? Asi ne, že jo? A ještě s otočkou, je. Paráda, tři vědičky. Dělej! Tak jsem zvědav. Já se pokouším tam dát ty těch pět hvězdiček. A sakra.
Si se prostřídáme, nebo já nevím. Půjdeš nahoru, ochu. Já mám muta. Je to těžký, no, být bez té síly. Pa, co teď? Jo! Sorry, bro. Tak. Tak schválně, dáme tu ty 4 hvězdičky nebo ne? Parádo. Jojo. Tak, to byl poslední zápas tohohle let's play. No, 4 hvězdy. To nikoho nezabije. Relationship change. Hey, wait a second. Next week is your first match on NXT. With all the lights and craziness that happens on that day, don't forget to go out there and have some fun. We all do this because we love this business. And I can tell that's what you bring to the table too. You're going to do some big things in the WWE, kid. Just don't let all this go to your head. Paráda. Takže už příště se podíváme konečně do NXT, což je super. A budeme tam mít konečně i zápas. Tak. Ještě se podíváme, jestli se něco nebude dít. Jestli ne, tak už to zapíchneme pro dnešek. 1500 SPček, super. Takže, co to bude? Go home. Jo, tady máme ten první zápas v NXT a ještě si mezi tím vylepším, no, asi už si tam dáme ty abilities. Nemůžu, pinfall, diving, technical, stance. Si tam dám asi dividing, jo. Accept, ano. Tak, mám první zkušenost. Eď. Atributy. Aha.
A je to. Cože, 68 overall? OK, tak to je super. No tak lidi, to bude z prvního dílu My Career Modu asi tak všechno. Doufám, že jste se bavili a že to budete i příště. Ještě se podívám na ranking. Jestli tam už jsem, na místě. Jo, jsem na 10. místě a jsem face. OK. Cool, super. Takže budeme pokračovat příště. No, tak lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky ohledně WWE, sdílejte, shareujte, pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak mi ho brzo dejte, protože mi motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Floatin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohoto videa. Tak, to už bude úplně všechno a u dalšího Let's Playe. Čau.